Víš co, já do skříně. Zahrám schovku. Před Piccolo za Piccolo nikdo nesmí stát. Nebo nebudu hrát. Dobře, tak víš co, ale zavři oči a já se ti schovám někde tady a musíš mě najít, jo? Tak počkej. Tak nekoukej si, prostě buď tam v rohu, jako by prostě jo, a počítej třeba do 10. Počkej, počkej, ještě ne, ještě počítej. No, tak můžeš. No, nemusím se ani hýbat a vodím tě za palmou. To nejsem já. To nejsem já. To jsi ty. Co kecáš? Dobrý, tak pojedeme tady za lupičem. To je tady dobrá televize, ale. Je tady luxusní plazma. Chtěl bych se tady probudit ráno po nějaký zábavě. Proč vůbec jdeme vyhrát kasino, když tady je taková velká televize? Tak chceme více peněz přece. Vypadá jak Viktor Šín. Takže jak zloděj. Zase jsem žeton. Oh. Počkej, já nevím kudy. Já jsem zavolal výtah. No já taky právě. Počkej, ale tady jsou... Exitem. Co je? Koukej na to. Exitem asi, brácho, já nevím. Kam jdeš? Počkej, běžím za tebou, čau. My budeme se vykrádat tady z toho kasínu. To je kasíno, ale rosín. Víš co, já na tebe dneska mám náladu. Ne, běž do prdele. Kámo, hej, minule to stačilo. Tak. Víš, že takhle se nikam nedostaneme, že mě budeš furt... Dement. Co to bylo? Zálas? Ne. Ne, běžím. Běžím. Zdravně, do prd. Ty hajzle, tě domlátím tou baseballkou. V klidu. Ne, já už to nebudu dělat. No nebudeš. Nebudu, já už nebudu. Nebudeš. Že jsi mě zmenšil. Pojď, dělej ty dropku, pojď. To jsou krabice. Tady počkej, ten... já zmenším i jeho. Tak se nemůžeš trefit, a jo. Počkej, co teď? No nahoru. Jo, jdem nahoru, aha, dobře. Jo, neboj, promiň, prosím zpomal, jsem moc pomalej. Já běžím. Já taky, snažím se, kámo, mám jak ty totální liliput. Ty kráso, kde to jsme? Tady je prostě bazén. Čau chlape, mám otázku, nezabiješ mě? Ne, nebudu tě zabíjet. No, no, jakoby je to docela těžký, protože jsem moc pomalej. Hele, Denis. Co je? Nic, jenom tam se mnou hraje nějaký drobek asi. Takže to by to přijde vtipný, jako jo? Oh, takže taky jsem to krásně sebral. Oh, tady je ziplina. Hustý, no tam až potom, že až pobereme všechny ty. Ne, aha, díky. Čest. Pomůžeš mi? Ne. Jdu bez tebe, čau. A ty pobral si to, že ty ne? Jedu. Ou, oh, ty krása jsem jak skočil. Tak kam, proč tady Černoch teďka? Teď ten loupežník byl bílej nahoře. Ale tak tohle je jiný, že jo, to jsou vojáci. A on fakt zčernal. Chci bys pomoct, co? Oh, já se tím. Oni dělají zajímavý zvuky. Jo. Dobrý. Letíme někam? Jo, tak letíme. Startuj. No to nefunguje. Hm? Tak jdem minudy, tady. Tady jo, je, tady, že jo, tady je další guardhouse biju. Kámo, už to funguje, čum, čum. Já vzal kartu, nevím vůbec odkud, já mám kartu. Tu. Oh, další guard. Hop. Neboj se vůbec. Chápeš, že už ti to nefunguje ta zbraň? Mhm, co jsi říkal? Jsi fakt dement. Ono to lítá opět debilně. Tak ty jsi třeba dement. Jsi úplně idiot. No nedal, že jsem propadl do mapy. Padl z mapy za texturu. Nebo já už to nebudu dělat. Ježíš, guard mi tady mlátí. Kámo, já nemůžu rychleji běžet. Tak, jsem ve ventilaci. Jo, já taky. Okay. Jak se dostanu? Tohle vypadá hodně cool. To je prostě ventilační oby. A tady je týpek, já ho vysaju, kámo, ho vysaju. Jako guard, nebo náš? Ne, já jsem ho vysál a půjde. On spadl do tmy prostě. Proč jsi to udělal? Vidíš, tohle můžou dělat lidi, co mají robuxy. Dovolovat si takhle na to, jo. Na chudáky. Tvoje kolegy. Wow. Ale je to jednoduchý, tady to obíčko. Líbí se mi ale vzhled jako toho. Jo, tady byl checkpoint. Až na tady ty zrezlý trubky, nebo co to je. Jo, ty už jsi tamhle. Jo, jsem. Sebral si checkpoint? Sebral jsem ho já, doufám. Jo, sebral jsi. No, jako by tady sebral, no. Ono to ani nedostřelí ta pistole třeba úplně dozadu. Aha.
Tak dostřelí. Ale běžíš dobře. Tak zpomaleně jako. Proč jsi zastavil? Proč jsi vyzbrojil? Nevyzbrojil, pojď. Ne, schovej tu zbraň. Schovej ji znovu. Jí mám schovanou. Jsi už tam, jo? Nebo čekám. Já budeš čekat za sebe tak s vysávačem. Ne, to bych ti neudělal. Aha, ty jsi tady, měl jsi tady nějakou past. Ty jsi zatím červený, já jsem tě viděl, takže mě nepřekvapíš, ty jsi tady. Já se to... To je hustý, jak tady umístil všude gardy, ale proč, řekni mi, proč je ochránka ve ventilaci? Já nevím, třeba tam taky můžou být, že jo, zloději. Srdce. No třeba jako my, že jo, kteří se dostávají tou ventilací. Ale tam. Běžně, proč by hlídala ochránka v tom, že jo? Ve ventilaci, co to je? Jo, to napadne jenom dementy. Hop. Čekaj, proč je tamhle žebřík? Jo, tam je kojna, aha. Ty jsi mi asi jakoby už docela hodně utekl. Ne, já tě vidím. Čekaj, už tady je žebřík, aha. Když jsem říkal teďka, že tam je kojna. Počkej, já tě vidím kam asi neviditelný, jo, tě tady prostě nevidím. Já nejsem u tebe vůbec. No, jako asi bys mohl počkat. Však tě vidím. Ty už prošel ty dajzry, jo? Umřel. Počkej, my jsme na recepci. No my už jsme v tom kasínu. No jasný. Hele, tady nějaký černý ten guard. Je tady i bílej, jo, prosím tě. No jasný, jako. Čum, ravenec je domlátil. Jo, on měl hustý. A jo, on to má elektrický. Myslíš, že tam budou na moje peníze, jako? Já jako doufám, je možná nějaký cihly. Proč bychom jinak šli do kasína? Zahrát si. Tady mají kámo to, tady chodí obědvat, týpci. Počkej, šipka ukazuje tady. No jako mě spíš zajímá, jestli tam budou mít jakože nějaký trezor. To jsme šli kam, do lednice? Jo, jsme pak v lednici. Kámo, by to fůj nás padají na pouchy, ty vogo, led. O, eskimák! Jo, eskimák, čau, eskimák. Dobrý, je mrtvej. Dal bych si eskimo, prostě nanuka eskimo. No, zmrzlo mi to, jak jsem tam vylezl nahoru. To je docela hardcore tady, ty kakos. Jo, ty kakos? Ty musíš skočit dolů. Joha, mi tam zmrzlo právě, jak jsem skočil na ten ledovej. Sakra, koukej na ty rampochy, prostě nahoře se musíš dodžovat. A pak dýchám i to, že jo? I kdybych byl v zimě někde. Přestaň, už tady svíjím. Paráda, a zhled za tebou, čus. Já už si pryč z té lednice. Ty mám je. Já tady hlavně nechci být, na co jsem sakra v lednici, já jsem šel do kasína. Asi já nevykrát z lednici. Teďka, kámo, skáčeš po vajíčkách, po žloutkách, tak to je mega cool. To jsem ještě neviděl nikde. Wow. Okej. Tak, tady jsem checkpoint. Ne, já nechci vysávat. Nechám, proč jsme tady šli. Kvůli čemu? Do lednice? No. Já nevím, asi se najíst. Yes. Tady. Já jsem tě vysel, abych ti to ulehčil. Jo. A jak jsi mi to prosím tě ulehčil? Nevím, jsem tě zabil. Jajajaj. Už chci pryč z lednice, mohli byste mě pustit? Mohl jsi mě vzít na záda aspoň. Ne, tak jednoduchý ti to neudělám, že? Okej, no, tak já se doběhnu po svých. Bude tady někde díra? Oh, jak může být ventilace? No, to je jedno, já to nebudu řešit. Tak, a teď další lasery, to si mi děláš. Dobrý, to zvládnu, to je jednoduchý. Představím si prostě v hlavě díru, tak. Pohoda. Ne, prosím, nespadnu si, Zrovna teď, děláš si ze mě. Tady je ventilace. To je nějaká holka. Prase. Hustý. Tak, mám to. Tak, hop. Ne, já jsem sekl. Můžu mi pomoct? Hned. Prosím, já jsem seknutej. Prosím. Jdu ti pomoct. Počkej, co teď po kockách? Cože? Ne, já taky. No, tady je holka se mnou, což ji vysaju. Ona naopak. mám to, prosím, už nechci být v lednici. Come on. Dobrý, zbyl jsem je. No, asi na tebe počkám. No, jako snažím se, ale furt mi to rozsekává tady dole. Takže tam zasekli nahoře, jo? No, extrémně. Extrémně, tak to bude extrémní asi. Tak to vypadá tak, že budu muset asi tě přilítnout zachránit. A já to slyším, nějaký efekty tady jsou. Čum. Já tě nevidím nikde, jo tam. Tady nahoře. Čus. Čau. Hustý.
No čum, já prostě... Tam doskočit ty kokos, to je hodně hustý. Já ty kostky ani nevidím. Aha. Oni jsou strašně daleko prostě a nejde to, jakoby nedoskočit takovou dálku. Prostě ona, ta kostka byla prostě jakoby hnedka u ní a oddálela se. Takže to nejde přeskočit. Můžu udělat jednu věc, doufám, že to bude fungovat. Ale sakra, utrácím tady strašně moc. To jakoby to... Přijdu druhý pokus tady. Ale prostě tady Google, vole. Ty jsi staklej tam, no. Jej, nasednu si. Tak sedím. Jo, ale jak mám letět? Co tady zase bugnem? A, takhle. A, let's go. Ty jsi vážně můj zachranný, ty jsi prostě můj princ. Díky dobrý princi, že jsi zachránil. Pojď, jdem. Z útrap týhle mapy. Jdem. A ono asi to nebudeš mít v další hře, že? To jenom platí na tuhle asi. Jo, jo, jo. Počkat, nejdeme zase dole. Co? To je blbost. Kam tady jsme byli už? Jo, jo, tady jsme byli. Jo, my jsme to zaktivovali jenom. U tý, že jo, u toho počítače a teďka musíme jít asi tudy. Jo, jo, jo. Jo. Dobrý. A teďka jdeme přímo tady, že jo, tady je herna. Jo. Oh, let's go, jdem krást. 17 bankovek, nebo těch balíčků máme najít. OK. Jdem látit do automatu. Jo, to je úplně pojď, hraje tady písnička. O písničky, automatské. Tak. Počkej, tady, to je světlo nebo to je něco z kamery? Nevím. To mi tady úplně zdemolujem sakra celý kasino. To jsem jako zase nechtěl, jo. Nic tady nezbyde, tyhle, po nás. Tady to bylo úplně zničený celý. Ty kráso, to jsme docela vandalové. Já čekal, že to jenom vykrademe, a ne, že tady budeme ničit. Tak aby na ty peníze vypadly z toho, že jo. Hlavně oni nás budou mít na kamerách. To nevadí. To vadí. Utečeme. Počkej, kde jsou další, jo. Jako? Nahoře, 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 tady. Kolo štěstí! Tam máš kolo štěstí? Jo, tady kolo štěstí. Tak, teď musím na druhou stranu. Já jsem se zabil. Jo, koukal jsem. Tady jsou dva. No, právě. A další, ještě potřebujeme tři. Co to bylo? Ty jsi kolem nich prošel, kolem těch. Jo, prošel jsem, no, a spadl jsem do světla. Takže jak já. Já jdu vybrat. Ty kraso, světlo mě skoro zabilo. Bum, bum. Čau. Tak, seberu to a jdem pryč. No ještě ne. Já ještě musím prostě dva a hned jdu s tebou. Tak já už mizím. Tam dolů, že? No tady jsou další gardi. Mám to? Jo, ono se otevřelo, jasnačka. A teďka tady jsou na obou stranách nějaký východy, ale já nevím jako kam půjdeme, jestli doleva nebo doprava. Počkej, vymlátím. Umřete, dobrý. Je tady trezor. Wow, potřebujeme kód. Jo, musíme najít kód, ale jak? Kde? Takže tady tudy nejdříve asi. Yes, jdem skákat. Tak to jsem zvědavý. Dobrý. slyšel jsem, že tam někdo zemřel. Jo. Proč tady jsem sakra u popelnic? Jsem na parkovišti. Tam je nějaký boss? Počkej. Popelnice? Jo, podzemní parkoviště. Jo, a je tady boss. A jo, nějaký, to je nějaký mafián. Jdem dobít. To je Erik! Meldík? No, on mě zbyl, on mi dal jednu ránu a jsem mrtvej. Počkej, zabil jsem jeho poskoky a jdu do Erika. Ježíši, Eriku! Počkej, já doblátím. Mám Erika, zabil jsem ho, je zkroucenej. Čtyři rány a spí. Dobrý, Erik je mrtvej. Au. Ne, to nemáme rozbít, aha. Hledej kód nějaký, tady musí být někde kód. Možná v kompu něco bude? A to asi ne, co? No tady má Starbucks. Tady to pokračuje, tak počkej. Otevřelo se, pojď. Ten kód bude asi tam někde, no. Jo, tady bude kód. Já bych si to prožil, jakože prostě jsem spadl. Tyho, wow. Ale oni dávají docela damage, mám půlku životu. Mám ho. Mám checkpoint, tady jsou nějaký tanky lasery. A srdce, potřebuji doplnit životy, krása. What? Ty umřel. Kámo. To dávej si bacha, tam je jeden guard, který... No, přesně tak. On proběhne ten laser, že jo? Jo. A odbouchl to. Je zumřel. Aha, ne, jdeme další. Dobrý. A ty kámo, dobře vymyšlený náhodou. Jo, what the fuck? On to odpálil a stejně tam ten laser byl znovu. Tak, projedu kartu. Tady bude kód. Tak, jde mi karta. Heku. Já si taky jdu hackovat. Hacking. Kód 8392, můžeme jít. Jo, 5743. Tak, tady jsou nějaký... musím říct větry. Možná větry. 5743.
Tam to máš napsaný z té dole, nemusíš. Jo, vím. Já vím, že bys si to jinak nezapamatoval. Ne! Počkej, jdu to psát, tak dělej, čekám na tebe. Jo, dobrý, už tam jsem. Yes, čau. Tak pojď. Zadám 5, kód. 8, 3, 9, 2. Wow. Jo, to pokračuje takhle. Ne. Pozor. Zůsta proběhl, ty jsi to neviděl, ty lasery? No viděl, ale já mám opožděný. Jo. Ty je máš dřív. Jo, jsem tady to. Pěš. To je hustý, to je podle jedné minihry udělaný. Jo, jo, že proti, protože proti tobě jede stěna, jakoby, jmenoval se nějak Crasher nebo něco takovýho. Mhm, jo, a už. Ty kraso, kolik tady je laserů, oni mají úplně zabezpečný to kasino. No kámo, tak se nedivím, že jo, nechtějí, aby mě někdo vykrádl. Počkej. Co to bylo? Ty jsi posral. Co, to jsem nebyl já. Aha, a kdo tedy? Peníze, ber peníze. Jo. Musel jsi skrknout, kvůli tebe jsem spadl. Co to na to svádíš? Brz mě skrkl dolů, že jo. Dobrý, mám to sebraný, čekám na tebe. Jo, a mi chybí ještě 3 balíkose. Ale je to šílený, když se podívám tady takhle, to vypadá úplně extrémně šíleně. Jo. Nečekal jsi to takhle zabezpečený. Nechceš si nasednout? Asi jo, já ne, já jsem... Skáka. What? Neboj, pohoda, mám to. Skáču dolů. Tady je nějaký týpek, tak já zbiju. Počkej, kde? Tady? Aha. Aha, alarm, on je tady alarmy. Už alarm. No jo. Tam jsou svoťáci, nebo... Oh shit, kámo, jak tohle je drsný. No je to drsný, já potřebuji srdce. Aha, tak jsem mrtvej. Tak ty jsi... Doprčit. Nebo já vyfajtím za tebe. Nebo já to zvládnu. Hop. To bolelo. Mám to. Pozor na ně. Dobrý, mlátím je, mrtvý. Pomůžu ti. Dobrý. Tak. Prosím, ať už jsme venku. Já si. Výtah, 3, 2, 1, tada. A tam čeká Karel s tím, s autem a odjedem. To je další, ne, já umřu. Pomoc. Zabij ho. Jo, neboj. Já jsem se to... Zabil. Aha, to je týpek. Mrtvej. Dobrý, tam ještě další, tam čeká. Jo, možná umřu. Ne, ber ne, srdce. Jo, dobrý. Ježiši, tak. Kolik tady je? On neumí vylezat nahoru. Neumí. Hop, mrtvej. Yes. Zdráme. Jump. Let's go. Jump. A jedeme. Dobrý, ale jako letíme docela kousek. Ježiši. No letí strašně retardovaně ta helikoptéra. Jo, na loď letíme, aha. Jo, na Titanic. Mhm, no to nevím, super Titanic. Kouko, až letíme, myslím, že na tu loď letíme, ale ono to letí dál. Ale neměl jsem se pustit. Jo, měli. Že jo? Jo. Já jsem si... Ty letíš dál, ne? No, to propadlo ve oči. Počkat, dokončili jsme to. Mám to. No nic, tak jsme to zvládli. Doufám, že už žádný takový podobný obička rád nebudeme, zabugovaný. Ale zahrál bych si něco, jakože ono na jednu stranu je to dobrý, ale na druhou stranu ty bugy tomu jakože dávají body dolů. Takže pokud byste věděli něco podobného, třeba nemusí to být přímo od tady toho tvůrce, já vím, že tady má nějaký hry, ale pokud byste věděli něco podobného, tak nám určitě dejte vědět do komentářů, mějte se krásně, to se bude všechno. A proč jsme otočený vůbec takhle? Já nevím, tak jdem, ven tě, čau. Tschüss.